dneska máme vzácného hosta, jednoho z nejvzácnějších. Troufnu si říct, že mého kamaráda, hokejistu, který hraje za Philadelphia Flyers, číslo 93, Jakub Voráček. Ahoj Kubíčku, vítám tě. Ahoj Pavlí, dobrý den. Na place. Dobrý den. Jsem moc rád, že jsi přijal pozvání. Jsi pro nás vzácný host. Mě to dělá velkou radost. Co fotbal koukáš? Koukám každý den a šestého paní na větvi družku. Takže koukal jsem, dá se říct, že se hrávali odpolední zápasy, pak předvečerní nebo 6 hodin a pak o 9. Takže ty základní skupiny tady v tom jsou zajímavější, ale teď už je do tuhýho, takže je vidět, jak se ten fotbal, nejenom ten hokej, ale ten fotbal vyrovnává. V Budapešti si nebyl osobně se podívat? Přemýšlel jsem nad tím, že bych se tam zaletěl podívat, ale pak jsem vyhodnotil to, že si to radši pustím doma a pak zpětně samozřejmě možná jako i ostatní lidi toho lituji, protože po takový době na fotbal, kde je 60 tisíc lidí, ještě k tomu sladká výhra 2-0 a vyloženě dá se říct přehrát Nizozemí by byl opravdu skutečně velký zážitek. Takže mi to trošičku mrzí, ale jsem rád za kluky, že to zvládli. Já možná v tuto chvíli je tady prostor na to, protože já jsem typoval teda, že prohrajeme 3-1, ale posluchačům bych to chtěl vysvětlit, protože já jsem strašně špatný tipér. Já v podstatě kdykoliv něco tipnu, tak to dopadne úplně obráceně. Takže já jsem schválně dal tuhle tu šílenou prohru a jsem šťastný, že teda 2-0. Takže podle tebe prohrám Zánskem 2-0. Je to tak? Ne, já nebudu tipovat vůbec. Musíš tipnout dál. Ano, musím tipnout, že prohrajeme 2-0. A jak se ti líbí náš tým? Tak samozřejmě první zápas se Skotskem, že jo, famózní Patrik Šik s Vaclíkem. Celkově ten zápas, že jo, podle mě byl vyrovnaný, asi nejvyrovnější zápas podle mě v té základní skupině, ale kluci se s ním oprali, vyhráli 2-0 s Chorvatama, dá se říct 1-1, důležitý bod, nejdůležitější, jinak by se nepostupovalo, že jo, popřípadně s prohrou s Anglií, no a tam bylo vidět, že dá se říct s tou Anglií, že to byl takový přípravák, taková příprava na to osmi finále a kluci se vyloženě připravili dobře, takže říkám, máme na důležitých postech máme velice kvalitní hráče. Souček v záloze na pravý obraně výborný Coufal a Patrik Šik vlastně ukazuje, že to je světová extra třída v zakončování. Takže a Vaclík bráně, nesmím zapomenout na Vaclíka, protože ten opravdu podle mého byl zlomový nebo klíčový. Ten chytil tutovku včera. Klíčový moment zápasu a vlastně klíčový moment zápasu toho, že když sebral tam tomu průniku, tomu Holanděnovi ten balón, tak vlastně hned nějaký 20 vteřin potom byla ta červená karta a ten zápas se úplně otočil o 360 stupňů. Takže já jsem spokojený, já si myslím, všichni, co koukají na fotbal nebo fanděj fotbalu, tak můžou být taky a uvidíme, co přinese zápas s Dánama. Já ještě chci podotknout pro posluchače, že my tento rozhovor přetáčíme v pondělí a vysílá se ve středu, jenom aby věděli, protože ve středu ty už seš zaneprázdněný, takže právě proto jsme tady dnes v pondělí. A jak se ti líbí, my když jsme tady byli teď naposledy, byl tady Luděk Zelenka a bavili jsme se právě o mistrovství Evropy a o tom, že určitě vypadne jeden z favoritů a šup, už je to tady, protože my jsme ty Holanďany porazili a si myslím, že favoriti byli 100%. Takže už to začíná lítat. Myslíš si, že ještě jako vyletí teď ve čtvrtfinále nějaký velký tým, třeba Anglie s Německem? No, Anglie s Německem jsou dva velký týmy, ale všichni si tak nějak myslí, že Anglie postoupí. Já si myslím, že Němci postoupí přes Anglii. To je můj, protože ta Anglie podle mě nepředvádí takový fotbal na to, aby se dostala přes to Německo. Němci taky jako nic moc, ale podle mě herně jsou na tom lidi než Anglie. To je můj názor. A tak tam je to založený na té skupině smrti, že jo? Vlastně tam postoupili tři týmy ze skupiny smrti, to byla Francie, Portugalsko a Německo. Takže tam je jasný, že minimálně dva zápasy budou opravdu takhle s velkýma favoritama v tom osmifinále už. Portugalsko vypadlo včera z Belgii. No, velký favorit vlastně obhajovali titul mistra Evropy, jestli se nemýlím. A přesně tak. A zítra máme Anglii s Německem. Já bych se nedělal, kdyby Chorvati postoupili dneska přes Španěly. To by byla teprve pecka. To je takový můj, ne černý kůň turné, ale podle mě ty Chorvati tak s tím Skotskem hráli. Tak jsou to více mistři světa. Ano, hráli výborně s tím Skotskem.
Já si myslím, že bychom neměli být překvapený, kdyby opravdu porazili ty Španěly, nebo postoupili aspoň přes ně. A jak se ti líbí celý ten systém toho mistrovství Evropy, že všichni lítají prostě jak šílenci přes půl Evropy, jednou tam, po druhé onam. A podle mě to musí být strašně náročný. Jako co já si o tom myslím? Ty přelety. S prominutím, já si o tom myslím, že to je úplně naho. Ale co já vím, že je to biznis, všechno je o penězích v dnešní době, bohužel, nějakým způsobem. A peníze jsou číslo jedna všude. Takže marketingově asi pro tu UEFU je to zajímavější. Ale já si myslím, jako většina fanoušků, že je to mistrovství Evropy nebo světa, by se mělo hrát na jednom místě, dá se říct. Tady v té době, kde ty fanoušci na ty zápasy můžou chodit. Že jo, máme rozdíl, se hraje v Glasgow, kde máte čtvrtinu kapacity, kde přijde 5000 lidí na zápas. A pak můžete hrát Maďarsku v Budapešti, kde může 60 tisíc. Takže já bych to asi udělal tak, že tady v té covidové době, že bych to asi dělal tam, kde ty stadiony opravdu můžou být naplněný a to Euro by bylo o to zajímavější. Kubičku, ještě když se vrátíme zpátky k mistrovství Evropy, ještě bych to chtěl dopovědět. Ty přelety, to musí být opravdu jako velmi náročný, i když ty si na to zvyklej z NHL, že vy lítáte po celé Americe, nebo aspoň jedete vždycky do nějaké části, kde teda už potom odehrajete, nebo máte ty přelety kratší, ale i to musí být strašně unavující. Ne? Tak je akor po dobu tý vlastně dlouhý sezóny, jo. Dá se říct, na 40 zápasů někde seš. A ty tripy, když jedeš třeba západní Kalifornii nebo jedeš západní Kanadu, tak jsou opravdu dlouhý, jo? To 6 a půl hodinu letu a druhý den hraješ, takže kluci tady s tím asi budou mít výhodu, že pokud se nemýlím, tak letěli rovnou z Budapešti. Letěli rovnou do Baku? Rovnou do Baku, jestli nemýlím, že vůbec necestovali domů, což jim může pomoct, mají 6 dní před dalším zápasem. Tak to může být výhoda, zase na druhou stranu je to, jak říkám, je to jako už to finále mistrovství Evropy a ty musíš, já nevím, jak to dlouho, jestli se nemýlím, 4 hodiny možná letu. Do Baku? Možná dál ještě. Nikdy třeba, jsem tam nebyl. Já jsem koukal nějaké 3,5 tisíce kilometrů, takže. No, to je dost. Jako zase, jak říkám, je to marketing, ale musí to dávat hlavu a patu a tohle to si myslím, že v 35 stupních hrát v Azerbajdžánu mistrovství Evropy už to finále. Úplně není nejšťastnější rozhodnutí. Teď dostávám informaci, že kluci jsou v Praze, že se vrátili z Budapešti domů, protože ono je to přece jenom, co by kamenem dohodil z Budapešti a konec konců hrajeme až v sobotu, vlastně proti Dánům v Baku. Takže co by tam celý ten týden dělali, že jo? Takže jsou doma a poletí tam podle mě 2 dny před zápasem. Tak jsem se mýlil, já jsem něco zaslechl, že letěli rovnou tam. No, to nevadí. Ale tak nevím, jestli záleží, kdy poletí, že jestli poletí den předem, 2 dny předem. Nevím, jak to mají naplánované a doufejme, že to nebude nějak limitovat v tom sobotním výkonu. Ty samozřejmě kromě toho, že tvoje povolání je hokejista a vele úspěšný hokejista a děláš to od dětství, pochopitelně hraješ i fotbal. Hraješ fotbal za Real Top Praha, což je náš oblíbený tým. A samozřejmě máš ještě i svůj tým, nadaci Jakuba Voráčka. Loni jsme hráli, když byl vlastně lockdown, nebo těsně nějak před ním, tak jsme hráli na Žižkově, právě na nadaci Jakuba Voráčka proti Real Top Praha. Ty si chodíš rád zakopat, ne? Já mám rád fotbal už odmala. Dá se říct, že jsem koukal na každou mistrovství Evropy, na každý mistrovství světa. Hrával jsem fotbal nějakých 5-6 let, než opravdu s tím hokejem to nešlo dá dohromady už, takže já mám blízko k fotbalu, baví mě to, samozřejmě teďko ze 100 kilama nebo s tou větší váhou, než když jsem byl mladší, tak je to takový těžší, ale je to dobrý i na fyzičku opravdu. A když hrajete s klukama v tom Reálu, třeba v tom Reálu to Praha, s klukama, který ten balon dokážou hodit dopředu a dokážou nahrát přesně, tak je to radost. A měl jsem to štěstí, že pár let naspátek jsem byl součástí vlastně rozlučky Petra Švancery na Zbrojovce. Na Zalužánkama, myslím. Zalužánka, no. A tam bylo 30 tisíc lidí. Já jsem si v životě nemyslel, že se na mě bude koukat 30 tisíc lidí, jak já hraju fotbal. Jo. Takže to bylo opravdu zajímavé a dá se říct, nějaký 3 týdny na to jsem měl to štěstí ještě být na rozlučce Pavla Horváta vlastně v Plzni, kde bylo 15 tisíc lidí. Takže
To jsem si opravdu užíval, bylo to zase něco úplně jiného, než to plánoval na ten let před 20 tisícima lidma, ale veliká zkušenost. Musíme podotknout, že Real Top Praha se vlastně skládá z bývalých reprezentantů fotbalových, hokejových, různých osobností hereckých a kuchařských a já nevím jakých. A vlastně Saša Smita, který je duchovní otec a zakladatel tohoto spolku, tak vlastně už prostřednictvím Real Topu Praha za těch 12 let, tuším, už vlastně rozdali 29 milionů korun, což je neuvěřitelná teda částka. A vždycky se ty peníze předají přímo na hřišti tomu, kdo ty peníze potřebuje. K tomu se k té charitě pochopitelně dostanem. A kromě fotbalu ty ještě taky miluješ tenis a dokonce si ho dlouho hrál. Hrával jsem dlouho tenis a myslím, že tenis mám víc nastudovaný než hokej, popravdě. Takže já každý ten Grand Slam nebo i ty menší turné, ty Masters sleduju, dá se říct to podrobna. Dokážu si i s tenistama bavit o tenise třeba hodinu, hodinu a půl a mám takovou srandovní historku, s kterou se podělím s váma. Ve Philadelphia, myslím, že to bylo 2 nebo 3 roky naspátek, když byl Andy Murray, když byl zraněný, tak tam rehabilitoval a přišel se podívat na náš zápas. A po zápase jsme měli štěstí, že přišel za náma do kabiny, tak jsem si ho tam vzal v koutku trošičku na pokec a nějakou hodinu jsme se bavili o tenise. Já jsem mu tam vyjmenoval všechny ty jeho úspěchy a neúspěchy a kde prohrál a jak prohrál a kde vyhrál a jak vyhrál. A vlastně když se dostala řeč na mě přes Martina Štěpánka, který je trenér Čoriče momentálně, bývalý trenér Tomáše Berdycha, tak jsem schválně, ať se zeptá Andy Mario, jestli si na mě vzpomíná. On říká, jo, že si vzpomíná velice dobře, že nezná nikoho mimo tenis, který by o tom tenisu tolik věděl. Takže to mě docela potěšilo, ale tenis opravdu jako na dívání a celkově i na všechno to, co se teď v tom tenise děje, ty tři, jak se přetahujou, to je něco, co už podle mě je nemožný zopakovat. Jo. Vím, že se říkalo o Pítovi Sempresovi, že nikdo nepřekoná Semprese se 14 Grand Slamama a najednou máme 3 hráče, kteří jsou na rozdíl jednoho Grand Slamu, jo? 20, 20 a 19, ano, si nemělím. A to ještě, že jo, Feďákovi teda bude 40, ale Nadal Djokovičem určitě nekončí, takže jsem zvědavý, kde to číslo bude končit. Bára Krejčíková přivezla vlastně double titul z Paříže, kam vy občas jezdíte, pokud vím, když máte čas, tak se jdete podívat na Roland Garros. Na Wimbledon se nepojedeš podívat? Letos ne, ale určitě příští rok chci. Já jsem na Wimbledonu jsem párkrát byl, měl jsem štěstí, že jsem viděl vyhrá Federera 2009 Roland Garros, dá se říct před sezónou, hodinka a půl vlakem z Philadelphia je New York, takže jsem měl před kempem, jsem měl štěstí, že jsem vždycky na poslední víkend se mohl jít podívat a viděl jsem nějakých 6 nebo 7 finále mužů a nějaký 2 nebo 3 finále ženských, takže opravdu vynikající vzpomínky, láká mi to, baví mi to a k tý Báře Krejčíkový, no je to obrovský úspěch, vlastně dá se říct po 21 letech něco takového dosáhla, že jo, Mary Pearsová, jestli se nemýlím, v roce 2000 byla poslední ženou, která vyhrála double, takže velká gratulace a kam teď je Wimbledon. Je to nahňoucený po sobě vlastně po 14 dnech, ale jsem zvědavý, jak to dopadne. No, jak bude vypadat Federer na trávě, samozřejmě je to jeho povrch, ale to, jak hraje Djokovic a myslím si, že to léto, jaký má před sebou a ta možnost vlastně získat ten sezónní Grand Slam, bude něco, co ho bude hnát a uvidíme, jak to dopadne. Kubíčku, já možná zrekapituluju trochu tu tvou kariéru, protože to si myslím, že posluchače bude zajímat, protože jsi samozřejmě kladenský rodák, což je teda neuvěřitelná Líheň. Tam si vlastně začínal s profesionálním hokejem, potom si odešel do Halifaxu, což byl pro tebe Halifax je v Kanadě. A to byl tvůj první krok v podstatě za moře. Tam si hrál za juniorku, když se nemýlím. Pak tě vlastně draftovalo Blue Jackets, Kolumbie. Kolumbus se nebyl. To jsem se spletl samozřejmě. Kolumbus, Blue Jackets. A jako 7. hráč celkově, což je teda neuvěřitelný číslo, to je nádherný. A potom pochopitelně už zafungovala Philadelphia Flyers, kde seš už tuším 10 let. 10 let, no. Ve Philadelphia. A odjížděl si vlastně do té Kanady, do toho Halifaxu jako 16-17 letý kluk, sám s báglem, s hokejkama a letěl si do Kanady. Čerstvých 17, vlastně hned po mých 17 narozeninách jsem sedl na letadlo. No a jel jsem, samozřejmě jsem nevěděl, co mě bude čekat, jaký to tam bude, že neuměl jsem anglicky, no ale dostal jsem výbornou rodinu, za kterou jsem v kontaktu dodnes.
všichni by, dá se říct, šli na ruku. A já jsem byl dobře připravený fyzicky. Já jsem strávil vlastně celé léto v Mariánských Lázních, kde jsem bydlel u rodičů Petra Svobody, Karla Svobody a Helenky Svobodový. Od pondělí do čtvrtka a trénoval jsem u bratří Sajlerů, který trénovali i Třinec a jsou koneční trenéři Vráchové. A dá se říct, že mě výborně připravili na tu sezónu. A tam přijel a dá se říct, že jsem neměl s ničím problém. Jo? Že i když jsem nerozuměl, tak jsem chtěl rozumět, snažil jsem se, abych těm klukům rozuměl. Na ledě jsem neměl žádný sebemenší problém. Hned to šlo od prvního zápasu, to začalo lítat docela dobře a od té doby to šlo nahoru. No. To musí být dost složitý, jako když budeš jako 17-letý kluk, seš tam sám, vlastně neumíš pořádně řeč, ale já vlastně, i když mám nějaký, jako že se anglicky domluvím, což tvrdím teda, a byl jsem někde na Floridě a přišel jsem v hotelu na recepci a říkám, kde je ta, where is the petrol station, tak ten recepční dostal tak neskutečný záchvat smíchu, jakože co to melu petrol station, co to, jsem si chtěl koupit pivo na benzince, protože nikde se nedalo sehnat. Ten měl záchvat 10 minut, jakože jsem řekl petrol station. A stejně jim v podstatě jako nerozumíš, nebo já jsem jim teda nerozuměl. A tak jako to musí být strašně těžké. Ale vlastně, když spadneš do vody a začneš plavat, tak se naučíš rychleji, ne? Je to lepší. Já tam měl teda štěstí, já jsem tam měl Čecha Jirku Suchýho, bývalýho hokejistu. A ten už tam rok byl, takže mi nějakým způsobem ukázal, co a jak a pomáhal mi ze začátku s překladem. No a dá se říct, že takové ty hokejové fráze si odposloucháš za chvilku. To, ty v tom tréninku a v tom zápasu, to je to samé, dá se říct plus minus okola, takže to jsem měl, ty hokejové jsem měl za chvilku. A potom, jakmile začnete rozumět tady těm věcem, tak se to nabaluje, ta angličtina se nabaluje na sebe. A potom je to pro vás automatický, no, dá se říct i mimo let. Já si pamatuju, že nějakých 5-6 měsíců už opravdu jsem byl komfortní v tom, že můžu někam jít a můžu v klidu úplně vést konverzaci jako v angličtině a že dá se říct plus minus rozumím úplně všechno. V Kolumbusu si strávil rok. Tři roky. Aha, pardon, tři roky. A pak tě vlastně vyměnili do Filadelfie. Vyprošel nováčovský kontrakt a před draftem vlastně v roce 2007 jsem byl vyměněn do Filadelfie. A nelitujou toho dodnes Kolumbus? To já nevím, to je to... Ten Jeff Carter, co tam za mě šel, tak tam odehrál nějakých 40 zápasů, jemu se tam moc nelíbilo, takže potom ten šel do Los Angeles a vyhrál s nima Stanley Cup. Ale jestli toho litujou, to já nevím, tak se mnou šel ještě vlastně první pick v prvním kole draftu, nebo sedmý pick, což byl Sean Couturier, který je jeden z nejlepších centrů momentálně v NHL. No ještě třetí kolo draftu, takže ta Philadelphia si myslím, že na tom nějakým způsobem vydělala. Ale teď záleží na tom, jak se ty lidi na to koukají. No. Vlastně my jsme vyhráli, dá se říct, že Stanley Cup se nevyhrál od roku 1976, takže ten tlak na to, aby se udělal úspěch, je velký tam. No to se chci zeptat, že ta Filadelfie, ty už jsi tam 10 let vlastně, takže už seš vlastně starý mazák ve Filadelfii. Cítíš se tam jako doma? Určitě druhý domov. Samozřejmě nevím, co se bude dít v létě, je možný, že přijdou nějaké změny. Ale tak zase já, když tu nějaký ty média český, tak já už jsem byl vyměněný tak 8x za posledních 5 let, takže já jsem si z toho nikdy nějak hlavu nedělal, ale je možnost, že se něco bude dít tady to léto a já jsem tomu otevřený, uvidíme, co přijde. A říkám, byli jsme tam 10 let, samozřejmě, že ty týmy nebyly úplně tak optimální na to, aby jsme asi udělali ten úspěch, ale myslím si, že je škoda, že se přestalo hrát loni, protože jsme opravdu byli asi jedním z nejlepších týmů v NHL a kvůli covidu se přestalo hrát. No. Ale říkám takové, to je prostě sport, to je život a jestli to nevyjde, tak to nevyjde. Doufám, že to vyjde třeba jednou, ale já si myslím, že jsou důležitější věci v tom životě. Určitě. A přesto, jako, kde si myslíš, že je zakopaný pes v té Filadelfii, že jako to nedokáže protrhnout se dostat do toho finále jako Stanley Cupu? Tak finále, to, tam se dostali kucí. Jo? Tam ještě, než jsem tam byl, tak ve 2010 hráli finále s Chicagem, vlastně prohráli v 6 zápasech. Předtím, jestli se nemýlím, to mi říkal Petr Svoboda, hráli v 97. hráli finále Stanley Cupu, prohráli s Detroitem 4-0 na zápasy. Předtím v 87. nebo 6. dokonce prohráli s Edmontonem. Nevím, jestli to bylo v 6 nebo 7 zápasech, ale nevím, je tam hodně vysoké očekávání ode všech, od fanoušků samozřejmě, což není špatný. Ale opravdu ten tlak tam je velký, ale to k tomu patří, že jo, jakmile jdete do takového sportovního města jako Philadelphia, tak ten tlak tam prostě bude, no. Ale kde to je zakopaný, to já, že se nevyhrál Stanley Cup 45 let, nedokážu říct, proč. To je jasný.
tebe už musí milovat, jako ve Filadelfii. Můžeš se tam projít po ulici, aniž bys jako měl na sebe chuml lidí. Jo, to jo, to je jo. Zatím jako v klidu. Samozřejmě potom většinou během té sezóny, když se hraje dobře nebo když začne playoff, tak ten zájem je ještě o to větší. Takže ten, že jo, chuť roste s úspěchem, jak se říká. Takže těch 10 let dá se říct, že to je jako můj druhý domov. Jsem tam velice spokojený, ale všechno něco někdy musí skončit, takže uvidíme, jestli to bude teď, nebo jestli to bude příště, nebo za pár let, nevím, jsem tomu otevřený a uvidíme. Ty jsi mistr světa v hokeji. To už je dlouho, ale... To je sice dlouho. Teď bylo mistrovství světa a je pravda, že celý ten náš národ je možná ještě víc hokejovej než fotbalovej, protože si myslím, že ten hokej je opravdu u nás sport číslo jedna. Jak hodnotíš zpátky mistrovství světa? Tak celkově každý vypadnutí ve čtvrtfinále se hodnotí neúspěšně. Jo, dá se jedno, jak hraješ ve skupině, ale když se neudělá to čtvrtfinále, tak je to prostě neúspěch. No. Samozřejmě jsem čet, viděl jsem zápasy, čet jsem komentáře, čet jsem lidi, co se k tomu vyjadřovali. Mluvil jsem s pár klukama po mistrovství, jaký to tam bylo. No a já nevím poprvé, co bych tomu řekl ani. Já jsem říkám, pro mě je těžký něco hodnotit, já můžu hodnotit Bratislavu, protože jsem tam byl. Jelikož jsem nebyl teďko tam, tak v té ryze, takže těžko říct. Samozřejmě, že úplně ta hra asi nebylo toto očekávání, co všichni očekávali před tím mistrovstvím, jelikož se neprohrál ani zápas. A popravdě jsem se i toho trošku bál, že jak se vyhrávalo, najednou jsem začal číst ty noviny a ty média, že jsme největší favoriti na výhru a takhle. A přitom to mistrovství je úplně jiný, úplně něco jiného, jo. Jasně. To je každý rok. Takže jsem tu míru toho optimismu jsem trošičku jako dával do roviny, aby to nedopadlo, jak to dá se říct, dopadlo, no. Ale měl jsem tam hodně kluků, si myslím, který mohli zahrát líp. Jo, což se taky někdy stane, že prostě ten hráč se s tou formou nepotká a po takovýhle té sezóně, která opravdu byla i divná, že prostě ta výkonnost nebyla taková, jaká by asi byla očekávána od těch hráčů. Je teda pravda, že hodně lidí nebo fanoušků, což musíš to znát sám nejlíp, když se vyhrává, tak seš bůh, když se prohrává, tak je to přesně obráceně. Tak to je ve všem. Asi si myslím celkově, že opravdu... A všichni vědí všechno. No právě, jsou všichni trenéři a tak dál. A hodně lidí právě svalovalo vinu na trenéra Filipa Pešána, že se tváří jako v podstatě neutrálně, že nedává najevo emoce a tak dál. Já si myslím, že každý jsme nějaký, někdo prostě ty emoce dává najevo, někdo ne. Nemyslím si jako nic špatného, prostě to nevyšlo, vypadli jsme ve čtvrtfinále, ale myslíš si, že by se dali dělat nějaké jako změny trenérský, nebo tam byly nějaké věci, které by třeba ten trenér jako podcenil, nebo mu nevyšly? Z mý strany je to hrozně těžký hodnotit, jako se to nebyl. Kdybych tam byl, samozřejmě bych se mohl o tom rozpovídat. A jak jsi říkal, ty nezáleží na tom, jak ten trenér se tváří. Jo, to je prostě, to je něco vytvoření těma médiama. A potom se to omejvalo, prostě ještě když se nedrží, tak to jde všech jim líp, jo? Prostě do těch článků, do té čtenosti. A prostě a ten dělá tady to a prostě to je kvůli tomu, to je špatně. No a tam záleží, jak je ten trenér v té kabině a třeba co i bez těch emocí těm hráčům na té střídačce řekne, jo? Někdo je víc impulzivní, někdo míň. Já bych vůbec neřešil to, jak se tváří, prostě to je něco uměle vytvořený. Mm-hmm. Takže to bych nechal úplně mimo mísu. A tam potom bude záležet, jak se trenér chová k hráčům, jak s nima mluví po mentální stránce, jak k ním přistupuje. A jelikož jsem tam nebyl, tak to nemůžu hodnotit, ale říkám, bylo to jedno mistrovství vlastně bez diváků, dá se říct, plus mínus. Myslím si, že tady ten nadcházející rok bude zlomovej, jelikož tam je olympiáda a mistrovství světa. No ono vlastně... Třeba Jirka Hrdina, který byl naším hostem tady, tak velmi kritizuje vlastně ten juniorský systém té ligy, vlastně juniorské, že jich je tam strašně moc a tím pádem ta kvalita jako odchází, že to není dobrý nápad. A vlastně teď to bude dorůstat nebo docházet ta juniorka do těch seniorů, tak jaký ty máš na to názor, na ten systém hrací, který je u nás v republice nastavený? Tak na to, kolik máme dětí celkově zapojených do sportu, že jich je míň a míň.
Jo. Já vím, že se jednoduše hrozně říká, no my tenkrát, když to bylo takhle, tak my jsme byli venku pořád dobrý. Ale my jsme neměli nic, dá se říct. Jo. Nebyly počítače, nebyly telefony, byla pevná linka. Tam si zavolal, když si někde zůstal jako dítě, že jo, od nějakého kamaráda a hrálo se fotbal, hokej venku, dobrý. Teď bohužel ty možnosti, nebo bohužel tady v tom ohledu jsou daleko větší. Jo. Počítače, videohry, ty děti jsou víc rozmazlený. Když přijde hráč, kterýmu se nepovedl zápas a trenér na něj zařve nějakým způsobem, tak to dítě přijde domů, stěžuje se rodičům a první, co udělají rodiče, jdou za trenérem a že řeknou mu, jak to má dělat. První krok špatně. A bohužel teď to je taková doba, že se nemůže vůbec nic. Jo, nemůže se zařvat, nemůže... Lisknout, jo. Nic, jako my jsme dostávali hokejkou přes prdel, dobrý. Dneska, kdyby to udělal, tak je to pomalu na žalobu. A bohužel z těch dětí se pak stává, nebo jsou vychovávaný v takovém prostředí, jako že jsou mistři světa. Přitom to jsou 12-13 letý kluci, kteří dá se říct, v životě nic nedokázali. A to je chyba číslo jedna, potom ty děti nejsou. A jelikož tady z toho problému vyplývá to, že juniorských týmů máš až moc, takže ta konkurence je hrozně malá. Jo, kdyby těch týmů bylo míň, tak ta konkurence je větší. A podle mě ta úroveň by byla lepší, tam bych asi začal, ale ta výchova podle mě těch dětí je nastavená momentálně asi špatně a je to, vyplývá to z výchovy rodičů hlavně a teďka jsem tě Martin rád říkal, že máme málo trenérů, 100% si souhlasím, s těma dětma to není sranda dělat, jo, musíte se to umět, ale ty trenéři musí být trenéři a ne, že rodič přijde a začne trenérovi vysvětlovat, jak se má stavět, že jeho kluk prostě nehrál. Nemáš výkonnost, dobrý, tak se snaž, přidej si na tréninku, začni makat o něco víc a až na to budeš mít výkonnost, tak já tě budu hrát víc. Jo? Teďko se taková móda, že se říká, že děti bohatých rodičů, že hrajou nad tím. Taky určitě stává se to, stalo se to i za nás, stává se to teď, 100% neříkám, že ne, ale je to taková lehká výmluva pro ty rodiče, který omlouvají ty svoje děti a omlouvají ty svoje ratolesti k tomu, že mají neúspěch. Jo? Já kdyby přišel domů a řekl jsem tátovi, začal bych si stěžovat na trenéra, já bych dostal pár facek a šel bych druhý na trénink. Jo? Já jsem byl vychovávaný, takže jsem si nikdy na nikoho nestěžoval. Můj táta dělal to samý, nikdy přede mnou nerozebíral trenéra, což mi taky pomohlo, si myslím. A bohužel teď je to nastavený úplně jinak a je to špatně. Kubíčku, se tě zeptám teď na tu šílenou sezonu, tu covidovou, kdy vy jste byli zavření v bublině, vlastně rodinu si měl v Čechách, protože tvoje žena, já říkám žena vždycky, protože prostě tvoje žena Markéta, tak měla před porodem, ty jsi byl sám v Americe, byli jste na hotelu, to muselo být strašně náročný, ne? Bylo to náročný 100%. Já jsem schodil asi 12 kg během sezóny, protože vlastně bez domácí kuchyně to taky nebyla sranda. A jelikož Markéta rodila vlastně druhý, tak jsme se domluvili, že bude rodit tady v Čechách a potom popřípadně za mnou přijedou. A jelikož ambasáda Spojených států v Praze byla zavřená, nebylo možné dostat pohovor na víza pro malou, tak se nemohli dostat ani do států. Takže nějakých 5 měsíců nebo 4,5 měsíce jsem tam byl sám a tady v souhledu to bylo strašný. No. Jako bylo to dlouhý a už něco takového bych jako nerad zažil. Dá se říct, že potom po těch 2 měsících loni v létě, po té bublině v tom Torontu, jak jsme byli na playoff, takže to jsme byli 2 měsíce taky. Takže dá se říct, že za posledních nějakých 9-10 měsíců jsem byl 6,5 měsíce sám, no, takže to bylo náročné jak pro mě i pro Markétu tady doma, ale tak už jsem tady, budu tady do září, tak se na to těším a užívám si to momentálně. A ve Filadelfii v tu dobu byli jako, protože jsme viděli ty vlastně šílený záběry z New Yorku, který na tom byl asi hodně špatně, i můj kamarád z dětství tam žije, tak ten se odstěhoval někam na chalupu a bylo to ve Filadelfii tak jako špatný, jak se říkalo třeba o New Yorku, jako ty restrikce tam byly velký, nebo jako posekal ten covid Filadelfii hodně? No ale covid tam samozřejmě byl, v těch státech to nebylo úplně optimální s tím covidem, jak každý ví, ale zase na druhou stranu bylo nějakým způsobem všechno otevřený, že dovnitř, když si vstupoval, tak se nosili roušky,
To prostě byly pravidla takhle nastavený, ale restaurace byly otevřený. Samozřejmě město se zavíralo třeba v 10 hodin, že bylo všude zavřeno. Ale momentálně je to všechno otevřený a takhle to bylo během sezóny. Takže my jsme měli jako takový doporučení, že nemáme nikam chodit. Mm-hmm. Když jsme byli doma, když jsme nebyli na tripu, tak jsme byli doma, ale ať jsme co nejméně vlastně v kontaktu s jinýma lidma mimo zimák a na tripech jsme vlastně museli být jenom na hotelu. No. Do té doby, než přišla vakcinace a nebo kdo prodělal covid už, tak měl ty protilátky a už se to trošičku otevřelo potom, ale bylo to náročnější. No. Jako na tom tripu, když jsi zavřený na hotelu, dá se říct, nějaký třeba 4-5 dní v kuse, pak jedeš domů a tak to bylo to divný. Mě třeba fascinuje, když tě pozoruju při zápase, ať už jakýmkoliv, tak zaprvé ta ohromná výbušnost v těch stehnech, protože to je teda si myslím asi základ celého hokeje, že jo, stehna. A ty vždycky tak zvláštně jako skloníš hlavu a teď nahrbíš jako záda a v tu chvíli vidím, jako, že to je střela, jako, když vystřelí dopředu a to je frk, frk a všem jako ujedeš. Ta rychlost tvoje je jako neuvěřitelná. A to jsem býval ještě rychlejší, když jsem byl mladší. už cítím, že ty první 2-3 kroky asi nejsou úplně, kde bejvávali třeba 6-7 na zpátek. Ale já si ještě říkám, když udělám opravdu dobrou přípravu a dobrý léto, že je možný, že to tam ještě pořád bude. Tak uvidíme letos v sezóně, jak na tom budu fyzicky. A já měl štěstí, zatím jsem vyhejbal nějaké zranění, samozřejmě pár otřesů mozku tam bylo, ale nějaký svalový nebo klobový zranění jsem zatím neměl. Takže to je výhoda. A tam se stane, promiň, že ti skočím do řeči, při těch prvních 2-3 krocích, kdy jako zabereš asi úplně nejvíc, tak tam se stane, že ty prošlápneš ty brusle, jak jsi mi říkal, že prošlápneš 2-3 brusle za sezónu. To víc. Víc. No samozřejmě, to teďkoc, já jsem přešel na nový brusle, který drží víc a jsou trošičku tvrdší, takže těch udělám takových 7, 8, 9 párů za sezónu. A ještě dřív, když jsem nosil vlastně Reeboky CCMky, tak jsem měl v roce 15-16, to byl asi můj rekord, to jsem šel do 33 párů za sezónu. No, jakože prošlápneš ten materiál, úplně zničíš tou silou v nohou. No, že to, že prostě do toho dávám tolik váhy a jelikož já mám problémy s chodidlama, takže jsem vždycky radši měl měkčí brusle. A jak jsou měkký a jak vlastně do toho dávám tu sílu nějakým způsobem a mám ten styl toho bruslení založený na tom, tak opravdu po dvou zápasech už cítí, že když do toho šlápne, že tam prostě nemáš takový ten odpich. No. Takže museli dál a jeden rok opravdu, no, skoro 35 párů. To je neuvěřitelné. O to by se tvrdí, že jako, ne tvrdí, i statistiky to dokazují, že spíš raději nahráváš, než že střílíš. Dokonce si o sobě prohlásil, že jako nahráváš proto, protože neumíš střílet. A já, když jsem tě viděl, protože jsme za tebou byli loni ve Filadelfii a byli jsme se podívat na 4 zápasy, a když jsem tě viděl při rozbruslení, jak ti kluci podávali puky od modré a ty jsi to tam mlátil v odkruhu jako pod víko, tak mě to nepřipadlo, jako že bys tu střelu neměl. To já umím, tak na tréninku, v rozcvičce je to vždycky jednodušší, protože máš čas. Tam jde o to, že ty top střelci jako Pasta, Ovečkin, Stamkos, Matthews, že dá se říct, že ten puk můžou mít kdekoliv, ale dokážou to z té pozice dostat na tu bránu tak rychle a tak přesně, že ten golman nemá šanci zareagovat. Jo, mají na to i dělaný, dá se říct, hokejky, že budou střílet, jelikož já mám hodně měkkou hokejku na to, abych, dá se říct, z té přihrávky popřípadně mohl hned ten puk posouvat dál. A čím měkčí hokejka, tím líp se to vlastně dělá. Zase se hůř střílí, ale zase líp se nahrává, zpracovává puk. Takže já jako střelu, já si myslím, že nemám špatnou, jako góly. Góla jsem jako dát, tak bych, že úplně umím, ale vím jak, i tou střelou, ale na to třeba, kolik si vytvořím šancí, nebo do kolika šancí se dostanu, tak těch gólů mohlo být daleko víc, zase tam je popřípadně potom další nahrávka, která tam nemusí být, ale jelikož já už to mám v hlavě připravený, takže vím, jak to bude vteřinu dopředu. Že ten bude otevřený, tak já radši nahrávám, než střílim. No. A tak všichni říkají, střílej víc, ale já si myslím, že to už se změnit moc nedá. Kubičku, ty ty ses rozhodl před 6 lety vlastně založit nadaci Jakuba Voráčka, vzhledem k tomu, že tvoje sestra trpí neustále roztroušenou sklerózou, tak si vlastně
celou tuhle tu nadaci zaštítil a spolu se svou sestrou Petrou ji vedete. Už 6 let, tuším. Mm. A mám pocit, že už jste vlastně přerozdělili kolik, někde to tady mám napsáno, ale už to bude poměrně dost velký číslo. Číslo je to velký, já ti přesně to číslo úplně řeknu. Ale tak samozřejmě, my jsme začínali, my jsme nevěděli, kam nás to povede, jelikož jsme to začali dělat a jsme to začali dělat po týmí nejúspěšnější, dá se říct, sezóně 14-15, tak mm-hmm. jak jsem byl víc na očích, tak se to i celkem hodilo, že ta mediální zájem byl o to vyšší k té nadaci. Mm-hmm. Ale je to práce s tím. Samozřejmě my to chceme dělat co nejlíp, jak dá se říct, umíme, chceme rozdělovat co nejvíc těch peněz. 16 milionů tady, 16 už jsem to našel. Korun, no, tak super. A bohužel, že jo, já si myslím, jako to je v ostatních oborech, že hodně lidí se chce na tom přiživit a nějakým způsobem s prominutím vychcávat s váma. Mm-hmm. Takže tam je ještě vlastně o to větší práce s tím, že musíš rozpoznat ty lidi, kteří to opravdu myslejí dobře a vážně. A potom nějakým způsobem říct lidem, kteří sice chtějí pomoct nějakým způsobem, že si na tom chtějí buď přivydělat, nebo se na to přisát a prostě mít z toho svůj vlastní úžitek, což my absolutně nechceme dělat. Mm-hmm. A dá se říct, že každá koruna donovaná od lidí na pacienty s roztroušenou sklerózou jde těm pacientům. Jo, že opravdu my jako ségra nebo pracovnice, co pracují pro roztroušenou a pro nadaci jako ovráčka, tak nedostávají ani haléř. Jo. Mm. Že ve státech, co vím, tak se dělá, cokoliv takhle se dělá, tak vlastně nadace se nechává 20%. Nevím, jak je to tady s nadacema v Čechách, ale my opravdu to děláme, dá se říct, s dobrým úmyslem a o to je to si myslím těžší. Mm. Každoročně ty vlastně pořádáš fotbalový turnaje v Mikulově, to už bylo v poslední době. Golfový turnaj je svoje vlastně, nebo nadační, nadace Jakuba Voráčka, Kluk Puk. Mm-hmm. A tam v podstatě se vybere taky asi dost peněz. Nutno ještě podotknout, že ty vlastně za každý svůj kanadsko-americký bod v NHL dáváš $1,000 právě do nadace, do pokladny. To znamená, když uděláš 80 bodů za sezónu, tak je to $80,000. Mm-hmm. Což je teda neuvěřitelná částka. To si vždycky přeju, aby byl nejvyšší kurz, když posílám ty peníze, aby třeba ten dolar byl třeba nějakých 30 korun, což dlouho nebyl teda, ale a když dolar je 25, tak to udělá rozdíl oproti 20 korun, to udělá rozdíl 400 tisíc korun, což samozřejmě může pomoct hodně. To je raketa, no. A to znamená, že já se chci zeptat na to, kolik jakoby těch lidí nebo organizací přispívá, kromě tebe a kromě charitativních turnajů, který děláš, kdo ještě přispívá jako na tu nadaci? Tak máme vlastně tady z těch akcí ty dobrovolní vlastně dárce, který si můžou zakoupit, dá se říct, flight, když děláme ten golf, uh-huh. že si můžou zahrát se mnou nebo s tebou nebo s kýmkoliv jiným. A je to v podstatě je to individuální někdy. Jo. Někdy je ta laťka nastavená, někdy je to individuální. Prodáváme merče na e-shopech, dá se říct, z těch fotbalů ze vstupenek, vlastně od dárců peníze. Většinou, když si pamatuju, ten fotbal vynes nějakých 1,5 milionu korun. Mm-hmm. Teďko golfový turnaj, který jsme měli na Kácově, na Panoromě, vynes 350 tisíc korun. Takže říkám, každá koruna dobrá. No. A je vidět, dá se říct, ty lidi na to přicházejí víc a víc, podle mě, že chtějí opravdu pomáhat si navzájem, což je vidět, dá se říct, teď na tom neštěstí na Moravě, jo. Co se stalo s tím tornádem, ty lidi opravdu přišli o všechno. Že ty lidi jsou solidární a přijde mi to víc a víc, že to takhle dřív nebylo. To je můj názor, že ty lidi si pomáhají víc a víc, což je jenom dobře. Já vždycky jsem věřil v tom, že dobrá karma se vždycky vrátí. Že jakmile se tady to něco děláte a někomu pomůžete, že se vám to prostě nějakým způsobem vrátí. A jsem rád, že ty lidi to chápou nebo začínají chápat a děje se to víc a víc. Teď ještě pro posluchače, jako jak vlastně ta pomoc vaše vypadá, ta nadační, protože těch ústavů vlastně zaměřený na pacienty s roztroušenou sklerózou je nevím kolik, ale... Ústavů není moc. V Žirči je vlastně Dům svatého Josefa, kde jsou pacienti s roztroušenou sklerózou. A my tam jezdíme každoročně na návštěvu, kde se vlastně podíváš, na tom jsou ty pacienti, máš tam s nima nějakou besedu.
Oni si můžou popovídat, my si s nimi popovídáme. Je tam hodně pacientům, který jsme pomohli, kterým jsme koupili třeba motoped, jo? Mm-hmm. Aby vlastně mohl hejbat těma nohama, aby mohl cvičit. A potom, když toho člověka vidíte a se slzama v očích vám moc děkuje, tak to je právě ten pocit, nebo ta chvilka, to zahřátí na tom srdíčku, že si řeknete, že to opravdu stojí za to. Mm-hmm. Takže tam vlastně dochází k tomu, že podporujete ty pacienty, že jim pomůžete nakoupit nějaký pomůcky, které oni potřebují, aby jim to prostě zlepšilo život. Přesně tak. A psychoterapii taky. Jo. Mm-hmm. Protože opravdu ten stát tu roztroušenou sklerózu vyloženě ne. Ty pojišťovny opravdu jako moc nepomáhají. Takže to je neuvěřitelné. Vlastně takhle vznikla ta nadace, protože ségra, jak se v tom začala pohybovat, jak začala chodit na ty psychoterapie a vlastně na ty konzultace, tak si říkala, že opravdu ty pacienti nemají žádnou podporu. A štvalo jí to, tak jsme přišli s nápadem na to, že bychom mohli udělat nadaci. Tak jsme se do toho pustili a doufejme, že jsme lidem, kterým jsme pomohli a kterým ještě pomůžeme, že jim buď zachráníme, anebo prodloužíme život s touhle chorobou. Kubíčku, ty jsi říkal, že se možná setkáš s Ivanem Lendlem. Povedlo se to už? Ještě ne. My jsme se na sebe dostali, dá se říct, před covidem nebo během covidu. Takže se to ještě nepovedlo, ale dá se říct, že Ivan Lendl je, já to řeknu asi úplně v pohodě, česká sportovní legenda, žijící legenda. Nejúspěšnější tenista český v historii. A ten příběh samozřejmě je taky fascinující. Mm. A tím, jak si to všechno prošlá. A dá se říct, že já už od útlejch mých let jsem byl informován o tom, jak Ivan Lendl utekl a jak musel kvůli komoušům utéct a prostě od rodiny a takovýhle stylem prostě se dostat na tu svoji kariéru a na ty svoje úspěchy, tak je to opravdu zajímavý příběh. A pro mě je to sportovní legenda a myslím si, že debata s Ivanem Lendlem může být vždycky jenom poučná a hodně zajímavá. Mně se i líbí Petr Korda, respektive jeho dcery, Jessica a Nelly, který teď řádí teda v LPGA, protože Nelly je snad dvojka světová a Jessica je trojka nebo pětka. Jessica je jednička? Nelly je jednička dokonce. Ano. Ne, jednička. Nelly je ta vyhrála včera, myslím, major, ne? No, to je neuvěřitelný, co ona hraje. Je radost na ně pohledět, prostě je to nádherný. Ty se s nima nesetkal nikdy? Ne, nikdy jsem neměl tu příležitost, doufám, nebo myslím si, že se k tomu nějakým způsobem dostaneme dřív nebo později. Vlastně Sepp Korda taky, že jo, jeho mladý Petra Kordy syn, taky Sebastian Korda, taky už je, myslím, 60. na světě v tenise a taky má zářivou budoucnost před sebou. Takže klobouk dolů před rodičema, že dokázali vychovat ze tří dětí takhle špičkující sportovce a samozřejmě, že jsou braní jako Američani, ale jakým způsobem můžeme být i my Češi hrdí na to, že oni jsou takhle ve špice světového sportu. Tak poslední otázku, Kubíčku, co dělá váš sklípek na Vrbici? Myslím, že to máš s Jirkou Tlustým, Michalem Frolíkem a Ondrou Pavelcem. A Ondrou Pavelcem, ano. Sklípek dobrý. Naposledy jsem tam byl, jsem to nedostal, ale naposledy jsme tam zapíjali Matese Malýho. Na Sary vzpomněl si, že za Bratislavě to se povedlo. No a je hotový, lidi tam můžou jezdit, můžou se skontaktovat a můžou tam jezdit vlastně na pronájem, že si to můžou zamluvit na večer, je to moc příjemný posedení, dá se říct, tam je to mezi těma dalšíma, nevím, x sklípkama. Takže opravdu příjemný večer a budem představovat teď, tam vlastně jsme koupili baráček, který budeme dělat na penzion, takže taková radost pro nás, no, do budoucna. Takový podnikatelský zkušenosti, tak se na to zvědavej, ale sklípek dobrý. Zachystáme se tam. Vrbice je mezi Kobylím a Pavlovicemi, velkými Pavlovicemi, takže eventuální zájemce. Jo, kdykoliv. Je to fajn. Samozřejmě zveme. A ještě jsem chtěl říct jednu věc, že kdybyste chtěli přispět na nadaci Jakuba Voráčka, můžete všechny informace zjistit na nadacejakubavoracka.cz. Kubíčku, já jsem strašně rád, že jsi přišel na plac. Byl to pro mě svátek. Přeju ti, ať se ti daří, ať máš krásný léto a ať ti tvoje děti prospívají. Já moc děkuju za pozvání, moc rád jsem tady byl a držte se, buďte na sebe hodný.